Ahoj, jmenuji se Pavel Vondrášek a jsem autor techniky kvantového dotyku Matrixu. Zároveň jsem fyzioterapeut a dělal jsem sportovní medicínu. Ale vše, co vlastně dělám, je kompilace právě toho dohromady. Je to o tom, jak funguje naše hlava, vědomí a podvědomí. Jak vznikají programy v našem podvědomí, které potom ovlivňují naše tělo, zdraví a vše, co vlastně se děje v naší realitě. A to je to, o čem se budeme bavit. O tom, jak si nastavit svou hlavu tak, aby fungovaly potom ty principy kvantových terapií, ale zároveň, aby vlastně jsme si vyčistili hlavu od toho, co nás trápí. A poté můžeme žít život podle svých představ. Tohle vše uvidíte na mých přednáškách. Těším se na vás. Ahoj.